Takže ahojka lidičky, já vás vítám u mého prvního ásku, nebo spíš také mého prvního kecacího videjka, protože otázek moc nebylo a jdeme na to. Jako první otázka byla, kolik mám hobbyhorskoníků a jestli si budu nějakého nového kupovat či vyrábět. Kdo jste na mém kanále, tak jste mohli postřehnout, že si teďka vyrábím a to bude můj poslední. Víc už si jich zatím v plánu kupovat ani vyrábět nemám. Jako další, za kolik odběratelů se odhalím. Hranici bych asi dala 10 000 odběratelů, protože tento kanál je malý a 10 000 odběratelů asi jen tak nedosáhneme. Každopádně, takže tak, bude to těch 10 000 odběratelů. Tak, nyní jdeme na ty informace. A jako první bych chtěla zmínit, že 7.9. pravděpodobně pojedu na závody. Ještě to není úplně jisté, ale dost možno pojedu s hobíkama. Dost možno se tam právě objeví Charlie. Bude to 7.9. Ale nic neslibuju, ještě je to ve fázi rozhodování. Tak, jako druhou věc, těch ásků bude vycházet víc, budou vycházet i videa se šlejkoníky a samozřejmě plánuji nějaké dlouhé video s živými koňmi. Jako další pojedu teďka v neděli příští na tábor na týden, takže teďka týden pak nebudu aktivní. Ke konci prázdnin přejdu i mé 2 BFF a také mají YouTube kanály. Jedna se jmenuje Amigame a druhá se jmenuje Natarit 11. Kdybyste jim tam dali odběr, byla bych velice ráda. Každopádně jdeme pokračovat. Ten tábor nebude jediný, co budu pryč. Ještě pojedu pak k sestřenici, takže to je pak od 4. do 10. srpna. A mám v plánu i můj jakoby šlejchletní tábor. Název ještě vymýšlím, ale určitě se o něco pokusím. Dále i o prázdninách pokračovat v ježdění na koních, takže bude nějaké dlouhé videjko. A samozřejmě, jestli chcete, tak mě do komentářů můžete k tomu táboru zkusit napsat nějaké názvy a já pak vyberu ten nejlepší, respektive ten nejlajkovanější, jestli teda. Tak, to nebude nějaký dlouhý videjko, bude to teďka asi spíš jen kratší. Já moc dlouhý videjka ještě nedělám, to první dlouhý to byl takovej, fakt z víkendu, je to doslova v názvu. Takže tímto bych se s váma asi rozloučila a zatím se mějte.